že v televizi zase nic nedávají, nevadí. Stačí zavolat osobního asistenta Českého energetického centra a ten vám zajistí třeba lístky do divadla. Zase jsem jim parkoval na mém místě. Podívej se, že tam můžou parkovat všichni. Lidé, já tohle mám právní asistenci Českého energetického centra. Nejen sousedské spory za vás vyřeší právní asistence Českého energetického centra. Jakoukoliv technickou havárii za vás vyřeší asistenční služba Českého energetického centra, včetně právní asistence. Na první pohled jsou tyto dva domy stejné, ale jenom do jednoho z nich dodává energie České energetické centrum s úsporou až 24%. Zabouchnuté dveře? Žádný problém, když máte k dispozici technickou asistenci od Českého energetického centra.